Když snese vajíčko, tak ona vyjde jako na dvorek a chlubí se. Hej, já jsem se za vajíčko dělal to. A stejně kdáká kohout, protože já to řeknu kohout, normálně kdáká. On kokrhá jenom tím kokrháním se jenom jako vychloubá přes slepíce, má normálně kdáka. Když ho hodíte a on se vás bojí, tak začne kdákat takhle. To je jaká slepice, když snáší vajíčka. A to slyšel jako někde doma na dvoru. On to studuje. To je osobní. A ještě umím, jak slepice si povídá. Umíš neka? Tak víš to vás útr, tak. Nebo zkráceně jenom. A počkej, a ještě umím kvočnu. Tady máš. A to ty slepice jako tak pozoruješ? No, ano. Jinak na mě natočenej. On to studuje, že prej jsem slyšel. Skřivic. Tak ještě umím slepici jak kvoká, jako kvočna. Ne, už ne. A nebo, když ona tak vočna sedí na vajíčkách, tak přijdete, tak ona si vás lekne Jak dál. můžeš jaká ta morka nebo takový. Hej, večer! Ještě! No, objednávka, zapínáme televizi. Ještě vajíčka, znovu. Umíš krutu? Takový jak tak brnčejí ty kruty. Moc ne, no, ona vypadá trochu jinak. A udělej ty, když sedí na vajíčkách. Ne, Ne, když se lekne, Lekne, když se lekne. A furt to děj dokola.